Vzpomínám, když všichni jsme přijeli. Vylezli z busu a hned prděli. Lidnul se kolem pěkný smrádek, Když nám přidělili pokoje. Řekli jsme si, no kurva, co to je? chyběla nám totiž jedna postel. První noc jsme si fotili prdelky. A pozorovali na zeverky. A mě všichni viděli kulky. Potom jsme hráli česnečku. Ty to neznáš, vždyť ty blbečku. Kolem se lidnul smrad jako svině. Vzpomínáš, jak jsme tu byli, všichni 4 na pokoji. Byl to takovej normální lyžák, a byl to lyžák. Byl to lyžák. Ráno jsme šli na sjezdovku. Zastavili kvůli mě lanovku. Mohl jsem se z toho docela pěkně posrat. Liborek prděl jak dobytek. Chceš to zkusit? Je právě určitě, když nikdo si může chápat. No, teď Adam ty. Zbyňa se tam na 2 hodiny lámal. Zbyňa se tam na 2 hodiny lámal. Možná si ty vejšky. Zbyňa se tam na 2 hodiny lámal, jo? Řekni to. Zbyňa se tam na 2 hodiny lámal. To jo, no. Co? Ne, on ne, ale jo, dobrý. A myslím, že to bylo... Zbyňa se tam na 2 hodiny lámal. Potom na pokoj přišel Blue. Smrděli mu boty až dolů. Všichni mě poslali do prdele. Potom jsme si pálili prďany. Všude kolem lítaly plameny. Libor měl na trenkách díru jak obří píča. Vzpomínáš, jak jsme tu byli, všichni 4 na pokoji. Byl to takovej normální lyžák, a byl to lyžák. Byl to lyžák. Pak jsme Citrona viděli. Jak skončila hůlka v jeho prdeli. Myslel jsem, že mám druhou díru. V noci jsme kalili Ferdíka. A Citron pak stával noc u prkínka. A nabli to tam bylo, jako je venku sněhu. Božko se šel ráno vykakat. A dopoledne si chtěl zaskákat. Vykundal se a měl v prdeli ruku. Vzpomínáš, jak jsme tu byli, všichni 4 na pokoji. Byl to takovej normální lyžák, a byl to lyžák. Byl to lyžák. Hej, já bych to dal jediný, jak chcete, no. Ne, dále Tak já to otočím nějak. jo. A to nevejdem, bo tě musí dát nahoru. Já se tam dám. To mám tam. Tak běž dál. Ne, nečíme se, hej, fakt úplně vážně, tak je prdel. Ty tam dám. No, já ne, dejte. Vzpomínáš, jak jsme tu byli. Vzpomínáš, jak jsme tu byli. Všichni 4 na pokoji. Byl to takovej normální lyžák, a byl to lyžák. Byl to lyžák. A přídavek? My máme velký pere jako báčo, každýho hůlka, který jde od rána, a potom všetci zmluví nad ráno, dokola naj. My máme velký pere jako báčo, každýho hůlka, který jde od rána, a potom všetci zmluví nad ráno, dokola naj. A hlášky. No čau. Bum! Co děláš? Aha. Es ist auch dein Wald. Hej, klidně mi stykej. Sorry, lady. New York City boy. Feel my heart, feel my soul. Dnes bude nádherný den, je ráno. Já do Katyuša. Dneska bude hezký, v noci byla prolita krev.